Již 21. ročník festivalu filmů s kriminální tématikou a prevence, zvaný Krimifest, klepe na dveře. Uskuteční se na stejném místě jako předloni, v Březové na Sokolovsku, a to od 3. do 7. listopadu. My letos pokračujeme ve spolupráci s Kriminalistickým ústavem Policie České republiky. Ti připravují výstavu na téma drogy, hrozba mezi námi. Vernisáž té výstavy je naplánovaná na středu 3. listopadu pro zvané hosty a následně ta výstava bude zpřístupněna od čtvrtka do neděle veřejnosti i školám. Po vernisáži proběhne zahajovací koncert hudby Hradní stráže a Policie České republiky. Od čtvrtka do neděle budou probíhat filmová promítání v kině Admira. Takovou perličkou by mohla být například nedávná premiéra nové Bondovky. Dále od čtvrtka do neděle bude probíhat i výstava Kriminalistického ústavu. Čtvrtek i pátek bude zaměřen pro děti, dopoledne programy pro školy z regionu i tady místní, základní i střední školy. Policie České republiky předvede dynamické ukázky zásahů, děti shlédnou také práci psovodů. K vidění bude i policejní technika a výzbroj. Podobně jako v předchozím ročníku se uskuteční tematické přednášky a pořadatelé připravili i další zajímavý doprovodný program. V pátek večer od 19 hodin nás navštíví český herec David Matásek, kdy s ním proběhne beseda, zejména zaměřená k českému seriálu Polda. A festival zakončí v neděli 7. listopadu od 18 hodin koncert filmové hudby, na kterém vystoupí oktet Pražské filmové filharmonie a zpěvačka Lucie Večeřová. Vstupenky na promítání, besedu a oba koncerty si lidé mohou dopředu zakoupit či zarezervovat na adrese www.mfc-brezova.cz, kde naleznou také veškeré další informace. Vstup na výstavu a program policie je zdarma. Je také třeba sledovat aktuální protiepidemická nařízení vlády České republiky. Na místě budou moci návštěvníci bez očkování absolvovat antigenní test.